You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life. Like kryptonite. Čau, já jsem Luka, vás vítám u dalšího streamu zase zde na Twitchi. Včera jsme dohráli Dishonored. A dneska nás čeká The Obvious Gunslinger. O této hru Call of Juarez jedničku a Call of Juarez Bound in Blood jsem hrál. Guns, jako předtím, než jsem to tady ostřílel, tak u jedničky tu jsem odehrál celou před tím, když jsem doma. Bound in Blood jsem odehrál čas. Gunslinger jsem nehrál ani minutu. Takže nevím, co od toho čekat. A myslím, že to nemusím dál stahovat, nebudu se nic stahovat. A jdeme na to. Tak přepnu scénu a jdeme dát hrát. Ubisoft Techland. Ještě pamatuju, když tato hra vycházela. To je z roku 2013. Takže mi bylo 11 let. Jako, fakt, hustý. Zrnka pravdy úspěch. Či napovídá možnosti. Krásně je to kreslený. Zvuk. Já mám v tom češtinu. To je smutné. Mám se. Je. Tak. Myslím, že můžeme zahájit hru. Příběh Arcade 2. Jdeme na příběh. Dáme normálně. Jak řekněte, pokud by bylo něco nutného. Je vidět, že ta hudba vychází z jedničky. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Ah, well, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawmen who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. Když si dávno v Stinking Spring. Ty se stala v roce 1910 prohlašující, že za mlada cestoval z politiky. Fakt, v té hudbě, já v té hudbě slyším prostě ten základ z té jedničky.
A to je tak super. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. OK. Nevím, kde je skrýš. A asi to bude tam. Nebo, to je on nebo dole. You heard Pat. Need to stay here and keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. Odbočuješ od příběhu. Já vím. Bra. OK. Dobrý. OK, takže víme, co se stane, když odbočím od příběhu. A já se podívám... možnosti. A přijdu tady výukaz. Dálý cílový bod, zviditelný výukaz. Vzhled degradálních zbraní speciální. OK, necháme tam ten speciální. Obra. Paleta prokrytí přední. OK. What the hell? Shoot that Okay. sumbitch! To jsem trošku nevykykal. Udržení extra schopnost? Okay. Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. OK, tak ještě máte. Jo, shit tam běžím. They're coming from the I rear! decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did. As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Au. Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. Taky mě docela štvou. Možnosti. Obraz. Nízka. Počkej, já jsem normál. Yes. Au. Vedle. Protože tady je to s životem jako ve dvojce a ne v jedničce. Že to není žádný ukazatelný životní. A zatím se mi to líbí. To nenavazuje nějak příběhově na jedničku a dvojku. Ale není to špatný. Dobrý. Jako rozhodně je to lepší než ten karta, o kterém jsem četl. Jedna z tří válka překreslení. Nová úroveň. Právě si použil. Máš jeden dovednostní bod, zde můžeš utratit. Vyber si jednu ze 3 kategorií dovedností a poté si kup krajní dovednost. Pistolník. OK. Bojovník zblízka. Ranger ostřed na dlouhou vzdálenost. 2 revolverový desperát.
OK. No. Asi si vezmu toho pistolníka. Protože i v jedničce, i ve dvojce jsem hlavně pracoval s pistolema. Takže. Akimbo. Počkej. Aha, to je takhle. Dvojité revolver. Opadni 2 revolvery a přijď jedním peko. Pokud u sebe máš revolver, můžeš je pomocí stisku kolečka nahoru nebo 3 ovládat nezávisle. OK. Jsi si jistý, že chceš to... OK, rovnou achievement. OK. Unlock a skill. Jo, aha! Takže já můžu i... Jo, to je dobrý. Je to dobrý, já nemusel jsem se rozhodovat. Jako, jo, ale ne, zároveň. Let's go, shit. Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. Ow. Auto bolí! Nechte mě! Odkud? Kde pak si? No vyle. A. Možná to něco. Still, one of them reached the water tower. Smrtícím střelám se můžeš vyhnout pouze tehdy, když je ta předtůka smrti plně nabitá. It would be a turkey shoot from up there. Vyhni se kulce pomocí AD, abys uhnul AD nebo... Bra. Jsi mrtev. Pokud se ti podaří vyhnout se správným směrem, vzducha smrti ti umožní vyklouznout ze smrtícího stisku. OK, tak to bylo Dčko, takže znovu. Jak se to náhle? Počká, to je ještě předtím než... Jo, bla bla bla. Ano, chci to. Au. Auto bolí. Chcete mi ublížit? Au. Tak, kde je ten poslední? Jak to, že... OK, tak to jsem tu... To soustředění využil fakt skvěle. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. Leave him to me. A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. Au. Čau. Au, odkud? Je tady seš. Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming, you idiot. Truth be told, things weren't much better behind the house. Au.
nemuseli jste zhazovat ten hrnec. Co on ten hrnec udělal? Cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. Au. No tak kde jste? Horský hexo. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. Yes. Myslím, mají nekonečné munice. Když já bych té munice Au. To bol... Au! Jo, tady se... It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. And like that, I was inside, none the worse for wear. Ucházející. Ono říkají ucházející stav. I passed Dirty Dave. And upstairs I found Billy and Charlie Baldwin. Aha, zrnka pravdy. Pat Garrett byl ve svém pronáslední Billyho Kida a jeho gangu neúnavný. Garrett a jeho skupina je sledovali do upuštěného kamenného statku v Stinking Spring a obklíčili budovu. Společnost, kterou si Billy vydržoval, byla pestrobarevnou sbírkou zoufalců. Byli mezi nimi Tom Pickett, Bill Wilson, Charlie Bowder a špinavý Dave. Rudabauk. Rudabauk skřížil cesty s takovými legendami, jako byl Dave Mother, Bud Masterson, Wyatt Earp a Doc Holliday. A zemřel poměrně nechutným způsobem, když byl v roce 1886 střelen a pak setnut mexickou mačetou. Jau? Charlie Bowder, který zřejmě zabil Andreva Robertse v přestřelce u Blazars Mill, obklíčení Stinking Springs nepřežil. Procházel kolem okna a kulka ho zasáhla do hrudi. Ostatní se následující den 23. prosince 1880 vzdali poté, co špinavý Dave vyvěsil bílou vlajku. Zajetí zločinci byli převezeni do Santa Fe, zatímco Billy byl převezen do Mesilla, kde byl odsouzen k trestu smrti oběšením. Poté se stěhoval do Lincolnu, NM, kde čekal na vykonání rozsudku. K tomu ale nikdy nedošlo, neboť se Kidovi podařil na nádherný útěk z vězení. Ahoj, Siriusy. Válka v okrese Lincoln je často považována za jeden z nejslavnějších příkladů války o pastviny. V celé historii západu. Války o pastviny byly konflikty o kontrolu otevřených plání nebo pastvin zdarma používaných pro pasení dobytka. Spory se většinou vedly o pastviny nebo vodní práva, ale v tomto případě to byl boj o kontrolu obchodu s drogistickým zbožím v okrese Lincoln. Spor vznikl kolem střetu zájmu mezi frakcí Don Murphy a nově příchozím Angličanem Johnem Tunstallem. Zpočátku se pro řešení jejich sporu snažili... Protože jsem si ji myl, a není mokrá, ale to je vedlejší. Zpočátku se pro řešení jejich sporu snažili využívat právní systém, ale boj brzy přešel v konflikt mezi ozbrojenými gangy. Murphy a Doan měli vazby na psance, jako byl John Kinney a s jeho gangem a Jace Evans, jehož tým byl známý jako chlapci. Byli zodpovědní za Tunstallovu smrt, která se stala ústředním katalyzátorem konfliktu. Na druhé straně stáli regulátoři. Byl mezi nimi William Bonney, a.k.a. Billy Kid,
slibující pomstu mužům, kteří Tunstala zavraždili. Obě strany složily přísahu různým mužům zákona, takže technicky jednali všichni v souladu se zákonem. Po porážce regulátorů se někteří ze členů stali uprchlíky a stejně jako Billyho Kida je potkal předčasný a násilný konec. OK. Billy Kid. Výborný střelec, přísně jako bič, 21 zabitých. Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. Do hlavy. No tak. Au. Au. Tak. That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side." OK. Au. Let's go. Nechci chcípnout. Nechci, nesmím chcípnout. Nesmím chcípnout. OK. Takhle. Triple kill. Tak budu další level. Ježiš, ne. Říkám, že jsem si, protože jsem si měl. Vadí. Bum. Trošku se proletěl. Tady je. No tak. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. Já čtu ten text a prostě mě nedojde, že se musím vyhnout. It means that it was time to cut and run. They got a Gatlin, Billy shouts. "Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention." Okay. He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? But I went anyway. Dumbass that I was back then. Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack, he's just joshing with you now. Yeah, he better be. Mr. Greaves, please continue. No. Please, call me Silas, ma'am. Now, Ježiši, where was na. Štíta. Let's go, je po něm. You were heading for the barn. Já nevím, jestli mám jít. OK. OK, měl jsem jít nahoru. Let's go. Nová úroveň. Tak co tu máme? Hluboké kapsy, zvýšená kapacita munice, a nebo další komba, nezastavuj vaši neštěstí tak brzy. Aha, a co tu máme dát? Odolnost při boji zblízka. A nebo
Měřidla zpomalý čas. Tak, ať máme víc zkušeností. OK, teď si to vyplýtval. Úplně zbytečně. Au, au. Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. Jak pak se vede. Finally, I had the stables within my reach. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. O ne. OK, souboj tváří v tvář. Nemám přítelkyni. Hrdý pohled než... You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. Můžeš třeba nepřítele na pozor pomoci, ještě jsou ti vezmu. Nejsem. Tam jsou zbraně sískně pro vytasní zbraně. Zaměř. Nevíc, co. And that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables. Hezký. Tak tohle bylo dobře udělaný. Ukažte to začíme. OK, tak tohle bylo dobrý. Stepped inside, and last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on, how did it end? And, boy, that was just the beginning. 644. Oba rozsudku zásah do hlavy. Čestně zabitý. Nemáš se za to omlouvat. Jeden znak jsem nenašel. OK, hezky. Jdeme dál. Je to dobré. Zatím nemám co. So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to, the bastard had clocked me with his Colt. And the kid surrendered? When he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. No, to jsme četli v tom zrnku pravdy. Hrst plná horkého. No, s poslední dobou tu mám obecně mrtvo.
Nová hra plus jo, já už to... M. It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. Myslíte po začení silace. Okay. He was with John Kinney's gang, and they were sworn enemies of Billy's regulators. Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. Okay, my first order of business was finding a firearm. Takže není zbraň. Aha, tajnost. Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass shotgun. Říkali zápisy. Vlastně to jako bouze. Dokáže rozdělit chlapa. Jako... Ty vole. To je super. To je tak... Dobře I saw udělaný. Billy through the window, and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Anybody see Billy? Hell yeah. That scatter gun was like a double-barreled howitzer. It could blow a man clear off his feet. You hardly had to aim at that. The kids escaped raised a huge ruckus. Guards were everywhere looking for him. Can't let the kid get away. Jsem rád, že v tom jsou pořád... Jsem rád, že v té hře jsou pořád jakoby ty odkazy, že tam pořád svítí ta jednička, jak to vychází. Billy Kid. William Henry McCartney, také známý jako William Bonny, Kid Antrim nebo Billy Kid. Se narodil pravděpodobně mezi lety 1859 a 1861. Zemřel 14. července 1881, kdy ho ve Fort Sumner v Novém Mexiku zastřelil šerif Pat Garrett. Do dnešního dne zůstává jedním z nejznámějších psanců divokého západu. Billy byl asi 170 cm vysoký, štíhlé postavy s modrýma očima. Blond vlasy a chlapeckým šarmem. Mnoho spolehlivých zdrojů ručí za jeho humor, velkorysost a přátelskou povahu. Byl chytrý, neúnavný, lehkomyslný a často nasazoval život za ty, na kterých mu záleželo. Miloval tanec, zpěv a uměl číst i psát. Jeho rukopis byl velice úhledný. Billy byl velice oblíbený u dám a nebyl to žádný žárlivec. Všichni, kteří ho poznali osobně, tak odmítali, že by měl výbušnou povahu nebo sklon při sebemenší provokaci zabíjet. Kid za svůj obrázek vraha dluží vlastnímu vrahovi, Patu Garrettovi, který 2 roky po Kidově smrti napsal knihu, ve které své činy patřičně přikrášlil. A Hollywood tento mýtus vyleštil do ještě blištivější podoby. Na rozdíl od všeobecného přesvědčení Billy nebyl chladnokrevný zabiják, nebo dokonce těžký kriminál. Nikdy nežil život psance, který vykrádal banky, dostavníky nebo vlaky. Nejhorší z jeho prohřešků byly drobné krádeži koní a dobytka. Billy mu bylo připsáno 21 zabití těch lidí, ale tenhle počet je značně nadsazený. S určitostí zabil 4 muže. 2 v sebeobraně a 2 při útěku z vězení. A zúčastnil se přestřelky během války v okrese Lincoln, po které zbylo 5 mrtvých lidí. Ale na druhou stranu oni mohli nebo nemuseli být zabiti kulkami Billyho Kida. Anybody see him? Okay. Využij střih. You better hide.
I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could. Some of that wood was slippery as hell. The whole town was up in arms. And suddenly, I was a fugitive. How the hell did I kill him already? Garrett's gonna kick our ass! Bra. Ok, tohle se mi nepodařilo. Opakovačka je bleskový rychlá, dávej pozor, nechceš se ocitnout bez munice. Prostě jak tu z nebe padají ty prkna. Jako ono by to normálně bylo divný, jenomže tady jde o to, že tohle je prakticky příběh, takže ty prkna jsou tam dodávány podle toho příběhu. To je hustý prostě. Ok, Alexandra. Can't have gotten far. Gotta be around here somewhere. Billy broke out of jail. Violence is not the answer. So that bastard you were after, what did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever gonna find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. I tried to be stealthy and sneak my way past. This town doesn't have a moment's peace. Ok, takže musíme prostě prakticky ven. Ok. You! But hell, if they weren't all waiting for me. Apparently, some of them thought I was Billy. You hooligans go to hell. Jo, tady seš. Aby to je zavít vodu. Nebo spíš píste, já nevím, co jsou tam body. Me and the kid shared a certain similarity in build and coloring. I was just glad I had Deputy Bob's mean-ass shotgun. They're shooting in the street. A budu na cestě. I'm here. Get your headstone. To nedivím. Ne, to znamená proto, že jsem jako malý hrál první díl této série. Ahoj. I knew I needed to find a hole. Though I never did have a great fondness for those four-legged grass eaters. Smelly, sweaty, ungrateful beasts. Okay, kde pak se? Tady se. Let's go. Let's do this. Kde pak jde někdo další? Je tady se. Hele. Tak, teď musíme vylít nahoru. To je zajímavé, já říkám, líbí se mi to. But where was the kid while you were busy getting shot at? Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. Já bych odpoutal pozornost. OK. Minecraft jedu občas taky. Takže Dčko, Sko, Dčko, Ačko. Nová úroveň. Takže, co tu máme? Rychlé nabití revolveru. Nabíj své revolvery během mrknutí oka. Kulky do tvého revolveru budeš moci vkládat do bubínku zbraně ještě když se točí, což znamená op. OK, to se hodí. So I could be a hapless decoy and draw attention while he snuck out of town. Yes. Nechám se brokovnici. Ale hele, štíta. I knew if I made it out of there in one piece,
no one would put a price on my head. Because everybody in Lincoln would be dead? No. They all thought I was Billy. And all that blame would fall on him. Meanwhile, Deputy Bob Ollinger was organizing a posse to put me down. He was already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun. Anyway, it was me or them, and the only way forward led me straight to perdition. But the cards were dealt, and I had no choice but to play. Okay, měj se. He'll kill us all. Čau. Surrender yourself. Čau. Okay, tak to byla Mia. How the hell did he get away? Au. No tak. Jsem moc dobře nečítal. Found what I was looking for. The stables on the edge of town. Time to die. Tak, dobrý. Další dom. I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. Well, sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob, I said. I think you better let me go. And he says, I don't think so, boy. Not with my shotgun. So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball. He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. Tak, no tak. Fuck. Mě si pozorný na 66%. Rychlost tvé ruky byla 55%. A doba reakce byla 0. OK. Sáhne na svou zbraň, stiskni projtasí zbraň, poté vystřel. Musím... Teď jsem měl pozorný odnos 88%. Rychlost 2026. Tak. Daj. No to bude ještě zajímavý.
OK. Teď jsem se jenom netrefil. Jinak jsem měl pozornost a rychlost. Dá se říct dobro. Dobrá je pro mě, že je to na He polovinu. intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. OK, teď jsme se zabili navzájem. No, 615 sekund. Když si tu trnu na tomhle. Let's I killed him go. in a fair fight. Everybody saw I had no damn choice. Well, Lincoln got a mite depopulated that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. Já jsem to tak chtěl ještě prodat pro ty zbylý zrnka. 72, rychlost 30 decibelů. So where'd you go after Lincoln? Mexico. Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales. The Mexican Rurales? I was hired to help them track down the cowboys. The most vicious outlaw gang in Cochise County? Curly Bill Brocious? Johnny Ringo? Led by old man Clanton himself. They must have paid you a pretty penny to take them hombres on. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. Koukám, byli obrovský gang tanců, vedený s gang Clantonem. Curly Bill, jo. Teď si napovědal ohledně okolních zrnek. Přitucha smrti může být použít až poté, co se ukazatel plně době. Jdeme na to. So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton. Hey, fucking run! Okay. I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! There! Oh, hi. Got out there, I did my best to help those poor passengers.
Tak jsem zpátky. Vážně jsem byl mítej tak na 3 místech. Ow. Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did. Ok, to jsem podělal. Já jsem to mohl vyhnout se, ale proč bych to dělal? Shift, přepínáš sprint, což může závislosti na nechání buď život nebo čas. Okay. Apačové. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style. I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force. Okay. Jak se to odtud dostanu? Okay. See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. To get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. Unfortunately, I was running out of ammo. Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. Finally, they managed to run. Okay. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim. Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. Okay. Bruh. Kurma. Okay. Ow. He's getting away! I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. I just kept running like there was no tomorrow. Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me.
As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this. Nowhere to run. No. I just kept running, not knowing where the hell I was going. And that's when something miraculous happened. Like manna from heaven. I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition. Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know. And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. Okay. Time. All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, Jack. Oh! I was done running. Okay. And the old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. Nová My úroveň, fury let's go. knew no bounds. Öppna. Tak. Legendární zbraní. Rytý revolver. Let's go. Zakázkové závitové pouze zvyšuje její dostřel a průraznou sílu nyní snaží dosáhnout to, co se... Nevím, že ještě už to vypadá dobře. Okay. Já nevím, jestli je tohle potřeba pak. No, jako se mohli vyhnout tady na to třeba. Okay. Where's he going? Tak. It was finally time for that old man to pay for his sins. Staří Clinton. Okay. I yelled out at the top of my lungs, Clanton, I'm coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. But I knew I could not let that deter me. Not if I was to find and kill Ringo. I needed to get that old man off that gun. Tak. Au, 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 au. Au, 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 au. Ok, to jsem tak nevypočítal.
Běžíme. Moc zaboju. Let me tell you, that was the longest uphill climb of my entire damn life. Well, one of the longest. There was that one time I was pursuing Frank James, Jesse James's brother. Jesse James? Perhaps we could talk about that one later. Now, where was I? Right. Bruh. I had old man Clanton in my sights. To jsem trošku po. Už jsem byl u něj. Ducha smrti nezachrání před smrtí. Kůkol z klikového kulometu. Jak nečekané. Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon. Ow. But it was just me. Tohle nikdo neviděl. Tak, já jsem úplně... Ke zvládnutí duálního ovládání jednodušších zbraní si odemkni dovednost Akimbo? Wait. Akimbo. Zaběhu. Ahoj Markusy. Už to asi bude tady. No, jdem. Anyway. I don't know how you lived this long. Au. Do I gotta reload again? Au. To jsem podělal. OK, to je dobrý nápad.
Že mohl bych na to použít dynamit. To jsem to podělal. Odohoj. Tohle nevyšlo přesně podle mýho plánu. Anyway. Au. Au. Tak vystřelej se. Ještě by to chtělo se trefit. Ne, to každý náboje. To není dobré. Au. Au. Jo, moje mužka stojí za. Já to vím. Ještě jednou. Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral. No, 0 zrnek, dobrý. Hezky. Sinasova pro následní koupovi nebyl peníze, ale pomsta na jednom z jeho hlavních nepřítelů, Johnny Ringovi. A few weeks after that dust up at the OK Corral, I was still after Johnny Ringo. I had tracked him and the cowboys to their hideout at a sawmill, and they were loaded for bear. Jo, už mám náboj, jo, dobrý. Vedle. Ještě tak mě chce. What exactly did Johnny Ringo do to piss you off? Well, him and that other bastard. Roscoe Bob Bryant? Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. But first, I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocious. Earp's coming! Get ready, boy. Ow. Tady jste. Headshot. Schovávej se. Tak headshot a to se není.
Curly Bill took charge of the cowboys upon the old man's demise. And after that gunfight at the OK Corral, the Clantons wanted revenge. So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother, Virgil. Ow. Ow, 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 ow. Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down. So when I showed up, that's who they thought I was. Get around it! Ow. Whew. Ahoj. Mi děláš? Tak. Okay. There were killers around every corner, all wearing red bandanas. That's how the cowboys identified each other. And I was beginning to wish I had one myself. But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed. And that's what drove me forward. Mě zajímalo, co udělal tak špatného a co They say that Ringo was infernally fast. I hardly saw anyone faster, boy. Certainly not Wyatt Earp. That man was all hat and no cap. Earp wasn't much of a match for him, but Doc Holliday might have taken him. That lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp. But everybody knew that Curly shot him in the back. That was common knowledge. Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it. He was just being loyal to a friend. Is that what you call it? Being loyal? Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man. This is gonna hurt. Ow. Ok, to mi nevyšlo. Excuse me, sir. I have a question. What's that, Dwight? After old man Clanton died, why didn't his son take over the cowboys? Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot. Hezký důvod. Now, where was I? Taking down the entire cowboy gang single-handed. Indeed I was, Jack.
Jeden trooper. A je to tady. Aha, tady. Kudrnáč Bill Brucius. William Kudrnáč Bill Brucius se narodil kolem roku 1845 a zemřel pravděpodobně rukou Whitea Earpa 24. března 1882. Byl to potulný kovboj, pistolník, zloděj dobytka a člen gangu psanců známý jako kovbojové. Po smrti staříka Clintona se Kudrnáč Bill stal neformálním vůdcem kovbojů. Byl popisován jako vysoký a podsaditý s hlavou plnou hustých kudrnatých vlasů. Podle všeho byl považován za výborného střelce. Brucius však rád pil a pod vlivem alkoholu se pro ty okolo něj jeho smysl pro humor mohl stát smrtící. Jednou přímo v průběhu bohoslužby si střelbou do jeho nohy střihnul kazatelův tanec. Z jiné příležitosti nařídil několika mexickým rolníkům, aby se svlékli do náha a tančili pro jeho pobavy. Brucius si zřejmě pod vlivem alkoholu používal pozorování nahých lidí skákajících jak on pískem. Brucius měl také zřejmě podíl na vraždě Morgana, mladšího bratra Whitea Earpa. Byla to pomsta za slavnou přestřelku u OK Corral a smrt Billyho Clintona a bratrů McClure. Whitea Earp se za smrt Morgana pomstí tím, že zabije Kudrnáče byla v Iron Springs při přestřelce mezi Earpovou skupinou a kovboji. Nová úroveň, tak co tu máme? Mířidla zpomalí čas, přímý, jo. Hraj vulkanu. Though it wasn't easy as those boys had good cover. Au, to bolelo. Kde ty co to bude? Tak. Tohle náboje. Au, adu, haj. Pořád co je něco u tebe, koukám. Au. Nemám rád štítek. Nechaj se schovat. To je dobrý, že něk má na tom tu krev. Tohle. Fuck. Now you're in trouble. Keep shooting. I don't mind.
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. That really was one hell of a sawmill. Quite an impressive operation. Nějaký zadku pravdy. Nope. And where was Curly Bill? Did you see him? I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here. There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly... Consider your picture painted. What happened next? Johnny Ringo. John Peters Ringo se narodil 3. května 1850 a jeho život plný násilí skončil o 32 let později. Jedině si ho pamatuje jako psance a pistolníka, který byl spojován s gangem kovbojů. V letech 1874 až 1876 během bojů ve válce v okrese Manson si získal pověst nebezpečného desperáta. Jeho činy během tohoto konfliktu ho stály téměř 2 roky ve vězení, než byla nakonec obvinění zamítnuta. Brzy po příchodu do Arizony v salonu opilý Ringo postřelil a zranil muže za to, že dal přednost pití svého piva před whisky, kterou mu Ringo koupil. Není proto žádný překvapení, že v okolí Tombstone měl pověst špatně vychovaného, mrzutého, k násilí náchylného kočovného kovboje, a to zejména když byl opilý. Na druhou stranu, kdo ví, jaká by jeho reputace byla, kdyby souboj u OK Corral dopadl jinak. Historie je psána vítězi a Wade Earp a jeho bratři nevyhráli jen skutečný boj, ale také i PR bit. 13. července 1882 byl Johnny Ringo nalezen mrtvý se střelnou ranou v hlavě a revolverem v ruce. Seděl boss pod stromem. Jeho kůň byl nalezen o 2 týdny později. Ringovy boty měl uvázaný do sedla, což kovbové často dělali, aby mimo ně udrželi škorpiony. Jeho smrt byla oficiálně potvrzena jako sebevražda, ale stále nevíme, zda byl král kovbojů zabit Wadeem Earpem nebo Docem Holidayem, nebo se jednoduše zastřelil, nebo cítil, že jeho život už nestojí za to žít. Well, finally the bastards that were still alive made a last stand. Jak je to... fuck. Co se dělá? Teď jsem si... Fuck, jsem si vyplikla koncentraci. Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after. Curly Bill. Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open. Oh, time to dance with the devil! Ow, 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 ow. Earth send you to kill me? Bruh. Kill that murderer, cocksucker! Ok, tohle jsem podělal.
Let's go again. Again. Again and again. Ahoj Anty. Jak vás to vede? Au. Au. Co se tam schováváš? Co ti to... Bra. Ok, mě jsme urovnají. To já vím. Precedentem z 101letý starý muž prohlašoval, že on byl skutečný Jesse James. Na chvíli se z něj stala menší celebrita až do té doby, než bylo zjištěno, že jeho verze nesouhlasí. Faxi. Curly Bill. Billy. Au. Ano, zahrajeme si na skovku. Co ty na to? Kde je Faxi? Já pikám. Kde seš? Ne, vážně, kde seš? Ne, vážně, kde seš? Mám pro tebe to olovo, co jsi chtěl. Kam utíkáš? Já myslím, že jsi to olovo chtěl. Tak. Billy. A to velmi vyřeším. Jak do toho. Au. Au. Brocious gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found. I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether. To this day, his killer is still unknown. Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. Vyzvání asitání kulky. Johnny Ringo. Let's go.
That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. Okay, to nes. Okay. Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true. Máš na to rychlost? To je dobrý. Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo. Když to dostal začne. Find and kill Johnny Ringo. 2 ze 4, no. Kde je teď ta volba rozsudku? No se asi dozvíme. I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill, and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer. Now, wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments? That's the one. Oh, yeah, I remember him. He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents. So it's true that you went toe-to-toe with him? Indeed I did, son. Indeed I did. Zabití Johnny Ringa uzavřelo první kapitolu Silasovy ságy o pomstě a začalo krvavou kariéru jako lovce lidí. Pokaždé se snaží zasáhnout dynamit ve vzduchu, budeš odměněn body a máš šanci na další poškození nepřátel. I knew I needed resources if I was going to track down Roscoe Bob Bryant, and hunting Plummer looked like a good way to get rich quick. As the local vigilantes exposed him as the leader of the bandits, and put a generous price on his head. Plummer rallied his gang to plunder one last gold mine before making their escape, and that's where I thought I'd find him. It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder. Why would you be nervous? No one has the cojones to come after us. As long as you don't light up a cigar, we're fine. Besides, George is up there on the rest of that rifle of his. Nothing gets past him. No tak ne, tu máme. As my late father pointed out to me more than once, God made men, but Samuel Colt made them equal. That's good. Ale skoro tak budu mít další úroveň. To jde docela rychle. OK. Yes. Ale ten lepší revolver. A tajemství. Výbory domobran. Na divokém západě, kde zákon buď neexistoval, nebo byl reprezentován skorumpovanými úřady, často brali zákon do vlastních rukou skupiny občanů. Takzvané výbory domobrany. Tito občané se chovali jako soudci, porota a popravčí. Mnohdy věšili obviněné na nejbližší strom. Jejich vina byla často neprokázaná, ale jistá. Někteří z těchto strážců se stali místními lidovými hrdiny a často získali značný vliv. To byl i případ domobrany z Montany, odpovědné za oběšení Henryho Plumera a 21 dalších podezřelých. Je ironií, že tyto lidi obvinili z toho, že patří do tajemného gangu s názvem Neviňátka. Poslední z těchto nešťastných duší vyslal jen proto, že vyjádřila pochybnost v souvislosti s vinou svých přátel. A podezřelé ještě bylo, že potom, co byl Plummer a zbytek těch podezřelých oběšen, loupeže zlata pokračovaly v nezmenšené míře. Někteří říkají, že skuteční banditi byla domobrana z Montany. Mnohé z raných povídek
které ukazovaly prstem viny na nevinátka, byly napsány členy domobrany. Redaktory Montana Post. Nová úroveň. Tu máme. Hledání pravidel, nápovědy k zrnku. Nech si ujít žádné důležité detaily. Pokud se dostaneš do jejich blízkosti, další a radí tě pojedou ke skrytým zrnkům pravidel, což proto je to. Aha. Nechci mít. Vidíte zpátky půlkanuk. I knew that dynamite wasn't mine, so I decided the polite thing would be to return it. It was the biggest gold rush since Sutter's Mill in '48. Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those riches. Plumber wants that asshole dead. O nic. Zabili jsme jen toho Ringa. Au, au, au. There were thieves and killers, robbing travelers and hijacking gold shipments. Like those who ran with Plummer. Some were just regular folks I knew from town, drawn by greed and easy pickings. Charlie Crow, the blacksmith. James, who worked in the stable. Sam and Jeremiah Barber, the butcher's sons. Ordinary citizens who lived a double life. Stealing and thieving and murdering their neighbors. Okay, ale odkud do... Au. You ain't beefing me. Time to blow your shit up. Tak. Au. Tak vystrž. Let's go. Tak.
course, the rest were veterans of the Civil War. Stone-cold killers trained on the bloody fields of Shiloh and Antietam. Dangerous, desperate individuals. Plummer had a lot of men on his payroll. A hell of a lot. That son of a bitch pretended to protect the public with one hand while stealing them blind with the other. He set up a defensive perimeter which I had no idea how to breach. I was outnumbered and in way over my head, but I was too damn stubborn and stupid to realize it. Bruh. Mrtvé. Headshot. No tak, nechte mě bejt, co vám můžu udělat, já vás jen zabít. Let's go, triple kill. They must have thought I was touched. Or had some kind of death wish. Seeing as there were barrels of gunpowder everywhere. Watch out for the goddamn gunpowder! One stray bullet, one stray spark, and I'd be blown to hell and gone. Did I have any second thoughts about what I was doing? I thought I was some kind of hero. I finally made it past and headed on to meet my destiny. But first, I had something I needed to figure out. I had a few ideas on how to get into that mine, but once I made my decision, I knew there was no turning back. So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous, as there would undoubtedly be enemy pickets posted along the way. Okay, tak jdeme dovnitř. Do you know who we are? Good shot! Let's go. You're dead! Get out of here! Ow. Besides, once you enter a mine like that, it's easy to get all turned around. And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. Some of those shafts could be as deep as hell. I'm ending you. No, tak tam landu. Tak máme tady. A single stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion. Nikde poblíž se nachází. OK. Ne. No to nemám tady to zrno. Kde by jen to zrno mohlo být?
Už ho vidím. This is why Ale I našel do jsem ho. not like heights. A našel jsem to zrno. Kde to jsem? Já už vím, kde to je. Tady je to tady. Bannock, Montana. Do současnosti dobře zachovalé město duchů v okrese Beaver se proslavilo událostmi mezi roky 1863 a 1864, kdy byl místní šerif Henry Plummer obviněn z vedení tajemného gangu známého jako Neviňátka. Někteří věří, že byli zodpovědní za téměř 100 vražd. Skupina občanů známá jako Domobrana z Montany za tyto zločiny hromadně pověsala 22 lidí, včetně samotného Henryho Plummera. Bannock, založené v roce 1862, bylo pojmenováno po domorodém kmenu Bannocků. V roce 1864 krátce sloužilo jako hlavní město území Montany. Až do odchodu posledních obyvatel v roce 1970 zůstalo hornickým městem. Během své největší slávy se Bannock chlubilo více než 10 000 obyvateli. Mělo 3 hotely, 3 pekárny, 3 kovárny, 2 stáje, 2 masné trhy, obchod s potravinami, restauraci, pivovar, kolečníkový sál a 4 salony. Takže by tu měly být 2. Tohle asi nepřeju. Quick reflexes often make up for a lack of common sense. Luckily, I was never one to be easily bushwhacked. I would just need to be careful not to blow myself to kingdom come. With all that gunpowder and dynamite everywhere, a body has to know what he's shooting at. Ok, někde to je. A helme se. Zlatá horečka typická pro 19. století byla ve velkém měřítku o náhlém stěhování do často vzdálených míst, kde byla objevena ložiska zlata. Největší a nejznámější je kalifornská zlatá horečka z roku 1848. John V. Marshall našel zlatý nugget na pile Iona Satera v Kolomě v Kalifornii. Zpráva o objevu se rychle rozšířila a lidé z celého světa se za vidinou rychlého zbohatnutí hrnuli do Kalifornie. Přihlašovací tábory a vojenské pevnosti se vyprázdnily, námořníci opouštili lodě, farmy i podniky byly opuštěny. Do Kalifornie přijelo přes 300 000 lidí. Tito prospektoři cestovali na západ do Kalifornie po souši a po řece Gila River, nebo po moři kolem mysu Horn na dalekém jižním cípu Ameriky. Ale většina z těch, kteří neměli štěstí a za to neobjevili, odírala ty, kteří přišli na západ doufajíc, že náhle zbohatnou. Historie divokého západu se podobnými zlatými horečkami jen hemží. Jednou z největších byla zlatá horečka v Pike Peak. Podle odhadů byly mezi lety 1858 až 1861 skalisté hory zaplaveny 100 000 prospektory a bylo založeno území Colorado. Dalším slavným příkladem byla zlatá horečka v Black Hills. V pozdních letech 1870 tisíce zlatokopů následovalo Custerovu expedici hluboko do indiánského území. Poblíž v jižní Dakotě bylo založeno město Deadwood a do dnešního dne je rušným turistickým místem. Kompletně se salony a kasíny. Je známým faktem, že jeden z největších místních pistolníků, divoký Bill Hitchcock, v jednom z těchto salonů zemřel, střelen do zádelku, zatímco hrál poker. Au.
One wrong bullet could have turned that mine into a dad-blasted tube. Au. Ty mrtev. Co se stalo? OK. Mám pocit, že to tam někdo dopověděl. I freely admit that my plan of attack was not just moronic, but clearly insane. It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before I even tried it. Okay, tak tohle bylo v plánu. Instead, I spotted a ladder, a way into the mine from the opposite side. It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time. Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some caution, because even though I had a younger man's reflexes, no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. I needed to make a leap of faith. I was determined not to give up, however. As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. That 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find a new Bob. OK, špatná strana. And I had made it my mission to settle that score come hell or high water. But first, I would have to make a choice. Take the elevator or climb the ladder. Někde poblíž je velkopravda. Okay. Okay. I picked the more convenient and more dangerous route. Jak se po žebříku dostanu zpátky, protože jsem tam nechal jsem koprávě. Plummer was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserved better. Nevada City? Well, I thought Plummer met his maker in Bannock, Montana. Ok, takhle to nepůjde. Já jsem nechal jsem koprávdy. A ne, tak mi nechal. Au. Right, well, he was the sheriff of both places at one time or another, but that's neither here nor there. Bruh.
Tady jde. Au. Takže by... Kde může být to zrnko právě? Už ho vidím. Let's go. William Henry Handy Plummer se roku 1832 narodil ve městě Edison v Maine. V 19 letech zamířil na západ do Kalifornie za nalezišti zlata. Podle všeho byl Plummer elegantní a poměrně šikovný skolutem. Do 2 let vlastnil dům, na ranč a pekárnu v Nevada City. V roce 1856 byl zvolen šerifem a městským správcem, ale hned příští rok zabil Plummer Jona Weldera, manžela ženy, která byla vydána po Plummerově boku. Byl odsouzen na 10 let v San Quentinu, ale guvernér jej následně omilostnil, neboť Plummer trpěl tuberkulózou. Plummera cesta nakonec dovedla do zlatých polí Bannack v Montaně, kde byl okamžitě zvolen šerifem. Zločinnost v Bannack stoupala, jak gang banditů známých jako Neviňátka útočil na horníky a unášel zásilky zlata. Místní obyvatelé kvůli jejich dopadení zorganizovali skupinu známou jako Domobrana, která zjistila, že vůdcem gangu je sám šerif Henry Plummer. Domobrana pověsila 22 mužů, včetně šerifa, ale někteří říkají, že těsně předtím, než mu nasadili oprátku, jim šerif učinil nabídku. Dejte mi 2 hodiny, koně a já vám zpátky přivezu svou váhu ve zlatě. Mohl by něco takového říct? A kdo to tvrdí? Někteří historici se domnívají, že Plummer mohl být nevinnou obětí domobrany z Montany. Někteří dokonce říkají, že neviňátka nikdy neexistovala a že skuteční bandité byla domobrana. Pravdu o tom, jestli byl Plummer hrdina nebo vrah, se asi nikdy nedozvím. A my už máme skoro další úroveň. Můžete přestat házet ty dynamity, když tam nejsem? To je judný. The point was, taking him down would save a lot of lives, including my own. Tak, co tu máme dál? Dodatečné přiblížení během míření. Zadrž dech, buď přesně. Je. A pak zvýšená rychlost nabíjení. Během nabíjení drž R jako lokomotiva a půjde to rychleji. Nazvaný stop break mechanism. Počkej, tady je vykládaná 6. Reality range 25 minus 30. OK, jak půjde dál? Počkat. Ne. Jo, tady. Let's go. Strážce zákona. Tanec. Tady je Henry Plummer. Bury you in a million pieces! This day is worse and worse for you. Henry Plummer was clearly unhinged.
and I could see right away that this was gonna take some doing. Let's go. Show yourself. Můžeš po mě střílet? Když mě zabiješ, to bys chtěl. Když si pak budeš rád. A dohe. Tady už je to na fáze. A já jsem dělal první fáze. Au. No tak. Brá. Kde se flákat? Au. Tak kde pak jste? Jo, tady jste. A to je vše? OK. Bra. Bra. Jsem si vybral špatnou stranu. Au, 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 au. Odohaj 2. Ow. Ow. This is gonna hurt. You can shoot, but can you aim? Do pi... takže znovu. Au. Brá. No tak. Takže znovu. Au.
Au, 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 au. Gonna blow you into next week, boy! Už je skoro po něm. Let's go. So that's how Henry Plummer died. Him and his crew were worth their weight in gold. And now, I was officially a bounty hunter. Máme všechny 4 zrnka pravdy. Let's go. Jdeme dál. So, did you finally go after that Bob feller? Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Vás tvrdí, že začal kolovat lidí proto, aby financoval pronásledování jeho zbývající kozisti. Rozkola Bova Bryanta. Zjistil na nějaký kompromis mezi rychlostí, opakovačky a silou range. I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different. I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley. God damn him! Mám ty svoje I thought the Texas Rangers got Hardin. Yeah, that's what they want you to believe. Watch where you're shooting. Shoot him! Shoot him! A už je mám zase. Holding a witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres to the very same saloon we're sitting in today. Look around and imagine this place painted in blood. Hardin was waiting for me. A jak jsem chtěl to zrnko. Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer. By the end, he confessed to taking the lives of 42 men. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs. Oh, yeah, He and his yeah, men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them. Shit, it's cold out here. I'm freezing my giblets off. Ain't right, we gotta stay out here keeping watch like this. Ain't nobody stupid enough to go after Hard. Damn it! No tak. Shoot that son of a bitch! Mohl jsem se aspoň trefit. They didn't ask why I was there. Ba. They knew. Can't get a good shot at it. Most of them were wanted as well. I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hands. And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was.
A kdo po mně střílí? Hledám zrnko, nech mě být. He was carousing in town with his closest friends. Arden's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Revolvery na Starém západě. Vedle kovbojského klobouku je s divokým západem nejčastěji spojován revolver, který v roce 1836 vynalezl Samuel Colt. Tento revolver spolu s opakovací puškou Winchester byl v druhé polovině 19. století preferovanou metodou pro šíření smrti. První revolvery byly předem nabíjecí modely. Černý střelný prach byl nasypán do komory v válce a pak byla vložena olověná střela. K udržení všeho na správném místě sloužila pěchovadla. Vše zbývající bylo umístěno do kapsle na opačném konci válce. Kvůli tomu, že se prach a kulky vkládaly samostatně, byly brzy známy jako perkusní revolvery. Colt Peterson a jeho pozdější inkarnace byly příklady této designové filozofie. Byly to Walker, Dragon, 1851 Navy, Wild Bill Hickok je používal v páru, model 1860 Army a další. Remington model 1858 měl unikátní konstrukci, která umožňovala uprostřed boje výměnu prázdných bubínků za nabité. Pozdější modely používaly na munici integrované zásobníky, což eliminovalo nutnost nabíjení každé součásti zvlášť. Této konstrukce využívali Smith & Wesson Model 3. Jedna z jeho variant je známá jako Schofield revolver. A tak byl Colt vyspělejší produkt. Revolvery se také vyvinuly z jednočinných, kde se válec musel otáčet ručně kohoutkem pistole, do takzvaných dvoučinných, kde stačilo mačkat spoušť a bubínek se otáčel sám. Po celou historii divokého západu zůstává jedna věc nezměněna. V rukou zkušeného střelce byly revolvery smrtící zbraň. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence. Tak. Co si schováváš za buk? To není buk, to je kámen. A kdo po mě střílí? Můžete mě nechat žít? Au. Au. Zase jsem uhnul na špatnou stranu do háje. Třeba do určitých prvků okolního prostředí umožňuje pokračovat v kombu. Zajímavé. Better 3 hours early than a minute too late. Dobrý, tam to fakt už to není. Pozbíráme náboje. Vedle. Ještě někdo má se mnou problém? Jo, má. Au. Skoro se dostanu. Ten určitě neprostřelí. Au. Po mě střílíte, ale Kájo, to lidi zabíjí. Au. I wondered if Bob was among them. And I steeled myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers. Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story.
I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration. OK. Tak tohle byla koncentrace k ničemu. Nebudeš na mě střílet ze zálohy. Ba. To tu stojí nový rok, kde? Že tu střílí na chejtle. Než tím, co se vůbec zabíjí. No tak. Kam běžíš zase? Au. To bolí. I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon. Suffice it to say, nobody there was happy to see me. Ow. Ow. In fact, I felt a certain hostility. Asshole just killed Red? No slopu. Nemusím zabít ten slop, to můžem brát. I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. Ok, zase jsem tam nechal to zrno. Protože jsem byl 15, zabil může zachrávat. A dalších 30 zadí. 40. What? Okay. I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. No, wait! He didn't hit me then. I'm sure of it. Okay. OK, tak tohle jak mám dát na čestný... What the fuck? OK, tak to bude zajímavý. Na tomhle duelu zase strávím dost dlouho. To vidím. That man was faster than greased lightning. But being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. So he didn't die? No, I sent him to prison.
Years later, after he was free, some restless Avenger took his life. Shot him in the back in a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Jeden z 6. OK. Myslím, že jsem jich tu pár těch zrnek pravdy vynechal. Mohl jsem mít už úroveň další. Anyway. Thank you, darling. Yeah, some say revenge is a dish best served cold. So whatever happened to that Bob guy you were after? Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, I don't know, did you ever go toe-to-toe with a red man? Yes, I did, Ben. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf. Strangely enough, revenge was also his primary motivation. A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickled the nether regions of heaven. Dávno nahoře, daleko vzdálené. OK, to jsou fakt Grey zajímavé Wolf was a informace. Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. I understood his anger, as there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death. Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. He led a band of young Apache warriors who wanted retribution and were more than willing to die for him. Tak jo, kde pak jste? They saw me before I saw them. Nová úroveň, let's go. Vykládaná šestiranovka. Máme rychlé míření, vyběrej si své cíle, rychle. Míření jakoukoliv zbraní se zničí. Máme tady, jo. Boj zblízka, tady máme poškození při koncentraci. OK. A máme teda novou zbraň. Vykládanou šestiranou. They saw me before I saw them. Tak ještě ne. Až teď máme to. And it crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting had started, there was no backing down. Tak, kde pak jste?
Ahoj. Au. A? Domorodí Američani. Domorodí Američani jsou původní obyvatelé Severní Ameriky. Jsou složeni z mnoha různých indiánských kmenů, z nichž někteří přežívají dodnes. Jako kulturní a politické subjekty, podle všeobecně uznávané teorie o migraci lidí z Euroázie do Ameriky, se toto konalo zhruba před 12 000 lety přes Beringův pevninský most. Mnoho z těchto kmenů bylo v průběhu 18. a 19. století zdecimováno, jako byly vytlačováni z jejich vlasti vlnami osadníků evropského původu. Jak byli domorodí Američané rozděleni do mnoha kmenů, z nich někteří byli v dlouhotrvajícím nepřátelství, byli se schopni sjednotit proti společnému nepříteli, útočníkům vyzbrojeným pokročilou technologií. L. Frank Baum, autor Čaroděje ze země Oz, byl mezi zastánci úplného odstranění zbývajících domorodých Američanů. Napsal: Běloši jsou podle zákona o dobývání a práva civilizace vládci amerického kontinentu a bezpečnost jejich pohraničních osad bude nejlépe zajištěna celkovým zničením toho mála zbývajících indiánů. Pouhých pár dnů po masakru Wounded Knee, nazvaném bitvou, kdy přesto, že to nebylo nic víc než krveprolití způsobené americkými vojáky na neozbrojených mužích, ženách a dětech, L. Frank Baum opět promluvil a kritizoval vládu za to, že nepodniká další drastická opatření, požadující, aby vymažte tyto neskrocené a neskrotné tvory z povrchu země. Stejně jako starověký Keltové, když si podmanili Římané, domorodí Američané opustili neocenitelný a bohatý odkaz zřejmý v jazyce, filozofie a populární kultuře současné Ameriky. Chudáci. Indiáni. It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas, and that's why they had retreated there. I admit to having some regrets about going after them the way I did. But then again, I got a lot of those. Okay, zase jsem mohl na špatnou stranu. Tak. A jdeme. Au, au. Did you find Grey Wolf? Not at that moment, but I did find the entrance to their hiding. Let's go. Teď jsem získal pointu. To byl jiný map. Okay. Deep crevice that led to a deeper cave. Don't tell me you're in there. Yeah, but it's not out of bravery so much as pure, angry cussedness.
Tak. See, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? Actually, it was pretty well lit. They had torches on the wall. Let's go. Kvadraky. A mě dochází náboje a to se mi nelíbí. Let's go. Šedý vlk. Skutečnost je taková, že historie nezná žádného velkého indiánce, velkého vůdce nesoucí jméno Šedý vlk. Existoval jeden náčelník s tímto jménem, ale byl to také nějaký důstojník armády Spojených států. George Crook si toto jméno vysloužil během občanské a indiánské války. Bojoval proti Paiutům, Sioux a Apachům, které vedl Geronimo. Později ho jako projev úcty ke Crookovi začali nazývat Nantan Lupin, což znamená šedý vlk. Crook byl rozhořčen společným uvězněním Chickasaw Apachů, kteří věrně sloužili v americké armádě spolu s Geronimovými rebely. Crook posílal do Washingtonu mnoho odvolání, ale jak se v té době dalo od vlády USA očekávat, neměla vůbec žádný vliv. Tak můžu se nám. Je dobrý. How big was his cave? Big as hell, Ben. Chiricahua had hid out there during the Indian Wars. Tak vylez, vykup. They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. The cave was haunted with dead Indian ghosts? Bruh. To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. Seriózně, já to Ačko zmáčknu. Let's go. Už mi fakt chybí málo, abych dostal level up. Když jsem to říkal. Tak jo. A víc koncentrace za zásahy do hlavy. Zvyšuje soustředění několika zásahy do hlavy. Jo, to se hodí. Granátník ne. Co je to pak? Není se kam skrýt. Na nepřátelé. Jo, to se mi taky bude hodit a potom je tohle.
Tak, jdeme dál. How come you know so much about engines? A few years back, I was married to 2 Mescalero women. At the same time? Yeah, they were sisters. Polygyny is traditional among the Mescalero. So what happened? Oh, I had to get out of there. Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Grey Wolf? Oh, well, I pursued him into the Cave of Death. Předposlední. Ray. Let's go! Tohle je prakticky návaznost na 1 a 2. Protože v 1 a 2 jste mohli hrát za Raye McCalla. V 1 jste za něj hráli tak na půl, ve 2 jako úplně main. OK, tak si tu přečteme, co se tu o něm píše. Nejstarší z bratrů McCallu a jeho bratři byli syny gruziánského statkáře, kteří v občanské válce bojovali na straně konfederace. Jeho otec zemřel u Antietamu a on spolu s bratry v boji pokračoval. Během bitvy o Atlantu byl degradován za neposlušnost. Jo, to bylo v 2, jak jsme prostě odmítli odejít a bojovali jsme pro náš domov nebo tak nějak. Po válce nazval sám své pistolníkem a jako pancíř nosil kirys starobylých konkvistadorů, aby tuto pověst podpořil. Zabil mnoho lidí a nejznámějších je pro jeho spor s nechválně známým Juanem Juarez Mendozou. Mendoza měl pevnost mimo Juarez v Mexiku a velel armádě banditů, která po léta terorizovala hranice. Ano, to je zase návaznost na 1 a na 2. Po letech práce jako najetý vrah toulání se od města k městu nalezl Ray McCall své poslání a stal se pastorem, zanechávajíc jeho násilný život za sebou. Ale to bylo vysvětleno v té 2 tak, že prostě on zabil toho svého bratra Williama kvůli nesporu, kvůli zhádání se s tím Tomem ohledně té holky. No a protože se stal pastorem. Nevím, co je na tom pravdy, ale tak to bylo vysvětleno ve 2. Ale taky v 1 prakticky, jo. Za sebou. Nicméně jeho osud mu nedopsal klidu, když na konci života opět pozvedl své pistole, aby dopadl jeho synovce. Podezřelo ze zabití svého bratra a manželky. Ja byli svíčka. Zemřel roku 1884 zabit stejným Juarezem Mendozou, s nimiž roky předtím skřížil cesty. Jeho jedinou útěchou bylo vědomí, že Mendoza ho určitě následoval k branám pekla. Historické knihy na téma tohoto mimořádného člověka, pistolnického kazatele Raye McCalla, překvapivě mlčí. Ale zajímavý, že oni to dělali podle pravdy nebo ne, ty první 2 díly. Tady podle toho, ty zrnka pravdy jsou podle historie. Zajímavé. Tak jsme tu viděli něco o Rayi. Samým si. Jednička, 2. A jdeme si. I came upon this flooded grotto, and that's when I saw him. He came to me unarmed and unafraid. His voice echoed in the shadows, and I sensed he meant me no harm. You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul. The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me. As his story unfolded in my mind. What? You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are.
The soul would have no rainbow. I have no tears. As his story unfolded in my mind, You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul will have no rainbow. I have no tears. he said I was a great warrior, a coyote man, unequaled by any other pale-faced warrior, or something like that. The snakes look like shadows of your past until the venom poisons your heart, and the echo of the song of the dead summons the spirits deep from within the mountains. I didn't quite get what he was saying, but there was definitely snakes. And indeed, his warriors surrounded me and attacked me like hungry wolverines. They couldn't stop me, though, and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk. Ok, nešpatnou jsem mohl. A tím jeho příběh jsem si nahrál body. A tak to další level. Neříkej, že díky. Dosáhnu za to. To ulovím. Ulev. A hneme se, kdo to tady. A mě ještě návod. Jo. I swear I couldn't see any way out of this trap. But suddenly, one just appeared. Kind of like a miracle. Let's go. Nech se na tom... OK, ještě už tak málo mi chybí. Myslíte mě to? Okay. I felt like I would be lost in that damn cave forever. Finally, I found myself back outside, perched on the edge of a precipice, overlooking a thundering whitewater river. To get where I was going required several leaps of faith, but no way in hell I was turning back. Zase jak do hlavy budu chtěl dostat. I chased after him, determined to make him explain the meaning of all that mumbo-jumbo.
Ale nekládá můj nepřítel ze všech dílů Call of Juarez. Můj úhlavní nepřítel ze série Call of Juarez. There were dozens of Apache warriors aiming at me from on high. Dozens? Well, maybe not dozens, but there was a lot of them. At least 3 or 4. Well, more than that, little lady. Ale já s tím to není, takže to budu se na někde na Netflix. Call of Juarez. Au. I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me. And wouldn't you know it, that crafty son of a bitch led me right into a trap. What kind of trap? Well, son, there had to be at least 100 Apaches surrounding me. 100? Další slova, pak tohle a budeme mít. God be my witness. Oh, come on. Who are you kidding? Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended. All right, but I'm not gonna drag this out. Where were we? You were surrounded by 100 Apache warriors. Well, I didn't take the time to count them exactly, but there were a lot of them. Okay. And in the end, a path appeared before me that I had not seen before. I followed it as I desperately needed to find out what Grey Wolf was trying to tell me. Zatkni. But it was like that son of a bitch disappeared into thin air. Never did find him. And never did collect my goddamn bounty. Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem might malleable, depending upon your point of view. Like how those dime novels make you out to be something you're not? Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They do tend to exaggerate. Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeeville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of the right? I did my best, sir. We all did.
Říkej mi, lovec, čelý velkapačský šaman udělil Silasovi záhodné varování. Varoval ho, aby se neutapil v jedu hořkosti. Zmizel. It was early morning. One of my friends was a local gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take one. You see, the Daltons got it in their heads to rob 2 banks at the same time. 2 banks on the same damn street. Shoot him, Emmett! Šestákové romány. Termín pochází z první knihy série Malajská indiánská žena bílého lovce. Pera Anne S. Stevensové a od vydavatelství Beadle a Adams, která vyšla 9. června 1860. Série vyšla ve 321 vydání a stanovala všechny konvence žánru. Při klavém dřevotisku skrývala melodramatické a zrušující příběhy populární mezi mladým dělnickým publikem. A to především díky v této době se zvyšující rychlosti zlepšení všeobecné gramotnosti. Vyprávěl všemožné druhy výstředních příběhů, a to většinou z prostředí západu. Jejich styl byl jednoduchý a přístupný charaktery byly jednorozměrné, ale byly to vzrušující předchůdci moderních masově tištěných paperbacků a komiksů. Z mnoha skutečných psanců a stejně tak mužů zákona udělali osobnosti té doby. Pomáhali vytvořit moderní, zidealizovanou mytologii divokého západu, která do dnešního dne pokračuje v hollywoodských westernech a televizních pořadech. Story was Bob Dalton's girl was always writing him about how he had no ambition. Oh, you're nobody next to Jesse James, she'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeyville just to shut her up. Right. It's always the woman's fault. Well, the locals recognized the Daltons right off. Before they could get away, half the town took up arms to defend their property. Hey, he got us a hero. Put some holes in him! The brothers paid dearly for their stupidity, but everybody knows they had it coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. First of all, it was high noon. A posse of U.S. deputy marshals were on the rooftop across the street. Když to jako vážně každý bude mluvit o tom, jak on o tom četl, nebo co? Get ready. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months. Now they finally had them dead to rights. But those boys had a reputation as stone-cold killers, so the marshals took every precaution, knowing they wouldn't go easy. Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. This man had no intention of letting the Daltons slip away. The marshals tried to get the Daltons to surrender. They'll give up eventually. We just gotta wait for something bitches out. This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns. So he went in there alone to confront those criminals. One of the marshals shouted,
Where are you going? Are you crazy? Hey, where do you think you're going, dumbass? That rifle's mine. But he paid him no mind. He saw a way to get around to the back of the bank. Then he figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. Tak. A moment later, he was climbing up a steep ladder, laughing at danger as he did. Já bych to tak, že dodělám tuhle kapitolu a pak to utnu. It was brave men like him who risked their lives to tame this wild country. We've got company. Heroic men like him, who did what other men couldn't or wouldn't to make this country free. Like Jim Bowie and Davy Crockett, who died defending the Alamo. Is that Silas Greaves? Son of a bitch! Oh, bitch. Tak. Jo, tady jsem. Na hlavě. Ahoj, ahoj. Dobrý den. Pozor, nechápu, jak funguje ten poslední dech. A? Zrno si někde poběží. Jo, tady. Coffeeville. Dne 5. října 1892 se Daltonovic gang objevil ve svém rodném městě Coffeeville v Kansasu. Jejich plánem bylo vyloupit 2 banky najednou. Jejich cíly byla banka CM Condon Export a první národní banka nacházící se přes ulici naproti sobě. Bratři Bob, Garrett, Emmett a jejich kumpáni Dick Broadwell a Bill Power se rozdělili do 2 skupin. Měli falešné vousy a v obou bankách se objevili, jakmile se otevřely. Plánujíc zvládnout rychlou a dvojitou bankovní loupež. Jedna ze skupin tu svou zvládla bez problémů, ale druhou přelostil statečný bankovní zaměstnanec, který bandity přesvědčil, že trezor je chráněn časovým zámkem, který následujících 10 minut nepůjde otevřít. Zatímco čekali, až se zámek otevře, shromáždilo se oproti nim celé město. Občané Coffeeville bratry i přes jejich přihloupé přesvědčení proznali a neměli v úmyslu jen nechat z penězi utéct. V ulicích Coffeeville vypukla krvavá přestřelka a celý gang byl s výjimkou nejmladšího z Daltonů, Emmeta, který byl 23krát postřelen, zabit. Ten byl poté odsouzen k doživotnímu vězení, ale po 14 letech byl propuštěn. Často pak říkával, že to byl US Marshal Hank Thomas, kdo je jejich neúnavným pronásledováním dotlačil do pokusu o tento šílený plán. Loupež v Coffeeville měla být pro gang lístkem ze života zločinců. Místo toho pro většinu z nich byl lístek na hřbitov. Ještě jeden bych měl. Over there! Dobrá. Over there! Počkej, to se mění? Seriózně? Over there! Seriously? Fucking seriously? Over there! That's Silas Greaves! What the hell? Blam! Blam! He came away victorious, taking down those thieving Daltons. His name was Silas Greaves.
And when the dust finally settled, he was the last man standing. Sorry, kid, but that just wasn't the way it happened. It was early evening, not high noon. I was late to the party and Coffeyville was already up in arms. The Daltons blew up a safe and were all set to hightail it out of there. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies. I had been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. Boy, you are shit out. Finally, they did. Those stupid bastards decided to rob 2 banks at the same time in the same town where everybody knew them. But they still had friends in Coffeyville. Hey, we got a hero. And those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail. A nová úroveň. Let's go. Tak už nás zbývá jen popravčí. They were coming at me from all directions. Další zbraň. I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. The problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. And they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. Which wasn't any surprise, because those 2 families have been feuding forever. Bruh. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. And they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. Which wasn't any surprise, because those 2 families have been feuding forever. And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married a Smith. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeyville that day. But that's just the way life is sometimes. Shit happens. Odkud je tady? Odkud to? Je tady. Okna na mě střílet. Teda okna. No tohle nemá být účinný okno. Je, poběžte nachází. Jo, poslední. Heleme se. Mám to. Daltonovi. Příbuzní slavných Youngerovců, bratři Daltonovi Gratton, Bob a Emmett, se v roce 1890 vzdali jejich práce jako muži zákona a vytvořili tzv. Daltonovic gang. Jediným účelem jejich počínání bylo loupení ve vlacích, bankách a vydělání mnohem víc peněz, než kdy měli jako šerifové. Toužili také po trošité proslulosti, již si jako Jamesovic gang užívali jejich slavnější bratranci. Jedna taková loupež skončila Gratovým zatčením, kterému se ale poté podařilo zadržujícího maršály překvapit útěkem z jedoucího vlaku. Grat ukradl podřimující stráži klíč od jeho řetězu a poté, když vlak projížděl přes moc, proskočil oknem přímo do řeky. Ale Daltonovic neměli vždy takové štěstí.
jeden z nich, Bob, v zoufalé snaze vydobít si pověst psance, která by přesvědčila i Jesseho Jamese, navrhl neuvěřitelně odvážný plán. Chtěl za denního světla a ve stejnou dobu vylopit hned 2 banky najednou. 5. října 1892 vyjeli bratři do jejich rodného města, Coffeyville. Schovali se pod falešné vousy a pokusili se udělat to, co ještě žádný psanec předtím. Jejich odvážný plán skončil pro bratry a jejich kamarády ve zbrani naprostou katastrofou. Bob ten den zemřel a jeho bratr Emmett byl 23krát postřelen. Zásrčně přežil, šel do vězení a později byl omilostněn. Zemřel od roku 1937 v Hollywoodu, kde se do té doby snažil živit jako herec, autor a realitní makléř. Je tu někdo? Nope. To je prázdno. The Dalton boys knew I would never give up. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least 2 of them to escape. No a vlastně z toho s tím bratrem, to tam nepsali. Jeden byl 23krát postřelen, jeden to nepřežil a ten třetí. It was Emmett, the youngest, and he decided to stand his ground and face me down. I ain't afraid of you, Silas Greaves. This is where it ends for you. He was determined to protect his brothers. I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life. Ow. Gonna beat you like a redhead samurai. Bruh. No tak. I'm gonna plant you where you stand. Ow. I'm gonna cut you in half. You ain't getting by me, Greaves. Takže chce přebít. But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeyville. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him? But I have to admit, that boy had grit. Let's go. Proběhl let se Silas Greaves stal slavným lovcem lidí. Jeho hlavním cílem však bylo vykonat pomstu na Bobu Brightonovi. We'll get those suckers. It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this. And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. OK, ale tohle si už necháme. Co to je za úspěchy? Jo, to jsou achievementy normální. To mám za achievementy. Collect friend kill.
Find all nuggets or truth in a single mission. To nebudu, to nehrozí. Tohle bych chtěl splnit. Unlock all skill. OK. Anyway, tohle. Je, tady už máme skoro splněný i tady tuto znovu další zbraň. Odejde nabídky. Ano. Anyway. A jako je to dobrá hra. To se musí nechat. 2,6 hodin. Více jak 2,5 hodin. Ne, 3,2 hodin. Mám tu karty z toho, že? Jo, sběratelská. GC Gems mám 2krát. Anyway, já doufám, že se vám tento stream líbil a budu se nás těšit zase zítra. Kolem 18. Fakt bych si měl kolem 18. zde natočit. Mějte se a zatím. Adios.